Protože tady zdravíme našeho prvního hosta a tím je módní návrhářka paní Alena Vilzen. Hezké ráno. Dobrý den, dobré ráno. Dobré ráno. No a k těm slavíkům, protože tam včera byly krásné roby, nejenom u dam, ale i u některých pánů. Měla jste možnost už vidět, co včera české celebrity oblékly? Jsem to samozřejmě sledovala a zanalyzovala jsem si takové moje favority a dívala jsem se. No a kdo byl váš favorit? Asi Monika Bagárová, která měla nádhernou robu. Nevím tedy, od koho byla zatím, protože ani novináři neví, ale informace určitě vyjdou brzo, ale ta se mi opravdu líbila nejvíc. A třeba z mužů, protože náš kamarád a šikovný zpěvák Honza Bendík včera měl takové dlouhé kápě, kde měl vyobrazené vlastně portréty snad všech výherců, tuším Slavíka. Máme ho tady. Máme ho tady. Bomba. Ten Honza se toho fakt nebojí, jak se říká. Nebojí a mně se tohle to moc líbilo, zvlášť proto, protože to je takový opravdu umělecký kousek s tím vlastně printem těch slavných osobností. Takže za mě tohle super. My muži to můžeme vnímat a kluci si z něj dělali srandu, moderátoři, že si zapomněl sundat prostěradlo. Nebo závěs, jedno z toho. Prostěradlo. No. Ale jako za mě, jako já jsem muž, takže tomu moc nerozumím, ale mně se tohle to teda strašně líbí. Opravdu. To přijde hrozně nápaditý. Hlavně tady ty jako kápy, nebo jak se tomu říká, ty pláště jsou teďka ohromně in, nejenom v mužském provedení, ale i na vlastně dámských modelech. Takže myslím si, že šel i s módním trendem. A hlavně mě se hrozně líbilo, a vy mi potvrďte, jestli se mýlím nebo ne. My jsme spolu stáli a povídali jsme se. A on si to vzal takhle a hodil se to takhle přes rameno, přes krk a takhle. A já jsem říkal, to je neuvěřitelné, jak se dá použít. Jako prakticky. Mě to překvapilo a vypadalo to zase úplně jinak, ale nádherně pořád. Říkal, to je prostě neuvěřitelné, co se s tím všem nádělat. Jo, je to, říkám, za mě. Samozřejmě hudební ceny jsou o té extravaganci hodně. A včera jsem viděla, že i pár dam se snažilo o nějakou extravaganci, ale všechno musí mít zase, dejme tomu, nějakou eleganci a tak dále. Ale myslím si, že právě Honza to zvládl krásně. Ale vy jste známá i co by módní návrhářka celebrit. Tak byla včera nějaká známá tvář na slavíkách, kterou jste oblékla? Nebyla, protože já jsem, musím říct, byla na cestách a neměla jsem vůbec čas se tomu věnovat. Takže slavíky jsem jenom pozorovala a jakoby tady tomu jsem se úplně vyhla. Vy jste mimo jiné známá tím, že říkáte, aby vaše výtvory, aby vaše modely dodávaly ženskost, aby každá žena byla krásná. Tak když vám třeba přijde nějaká žena a chce vytvořit model na míru, tak dle čeho soudíte nebo dle čeho nějakým způsobem navrhujete, aby ta žena opravdu vypadala co nejlépe může? Já musím říct, že ta práce, kterou dělám, je neskutečně zajímavá právě, protože to je práce se ženami a teď nic proti mužům. A tady máme gauče a takové obsu. Ale kromě tady Honzíka ze včerejška, tak jsou trošičku takový nudnější v té modě. Ale práce se ženami je právě strašně zajímavá v tom, že většinou se mi stane to, že oni ke mně přijdou a jenom jak otevřou dveře, tak než dojdou ke mně a vidíme třeba poprvé v životě, tak slyším všechny negativní věci, co je na nich špatně. Dobrý den, paní Vilzen. Takže, jako já mám hrozné ramena, já mám prostě ty lokty, já to musíme zakrýt, tohle musíme zakrýt. Tak já vždycky počkám, až ke mně jako tak jako dojdou a zeptám se jich, a co je na vás hezkého, mi řekněte, protože to, co je na vás špatné, už jsme slyšeli, co se vám líbí nejvíc na vás. A většinou nastane takové půlminutové ticho. Je to strašně zajímavé, jak ty ženy jsou dneska neskutečně pod velkým presem toho, jak dokonale musí být. A to je právě úplně špatně, protože prostě každá žena za mě je krásná. Nerada kritizuju ženy vůbec. A myslím si, že je to o tom vnitřním sebevědomí. A můžete mít fyzické předpoklady, jaké chcete, ale když z vás to sebevědomí a to pohoda nějakým způsobem prostě čiší, tak jste úplně jiný člověk, než když opravdu se řídíte těmi módními upravenými obálkami časopisu a tak dále. Takže to já se snažím úplně umně. U mě se nemůže říkat slovo, já jsem velká, já jsem stará, já jsem taková. Říkám to tady vůbec, u mě nemůžete říkat, protože to vůbec není důležité.
Chápu správně tedy, že se neoblékáme jenom oblečením, ale i naším charizmatem nebo něčím takovýmhle. Naprosto stoprocentně. A hlavně strašně důležité je, že to oblečení bychom měli nosit my, ne, to oblečení by nemělo nosit nás, jo, když to tak řeknu. Mm-hmm. To znamená, snažím se nacpat za každou cenu do nějakého módního diktátu, když vím, že zrovna mému typu postavy to nebude slušet. Ty módní diktáty nebo ty módní trendy jsou skvělé, je hezké se na to podívat, vybrat si to, co mě bude sedět, ale v žádném případě si neříkat, tohle se nosí a to na sebe prostě musím dát a nerespektovat vlastně tu svoji postavu, ty svoje křivky, vlastně to, co mě vůbec na ženách nejvíc inspiruje. Takže. To je krásný. Máte třeba ještě nějakou radu pro ženy, které jsou starší a které mladší, co třeba si oblékat, aby naopak nepůsobily nebo nevypadaly starší? Mm-hmm. Opět, je to takový ten diktát toho, kdy si pamatuju, že moje babička, když jí odbylo 40, tak si vzala tu květovanou zástěru, ostříhala si ty vlasy, udělala si tu trvalou, protože tak se to jako mělo dělat a už jsme jako starý a to. Tak pořád překvapivě to docela přetrvává. A já vždycky říkám, není to o tom, kolik vám je let, ale prostě jak vypadáte, jo? Takže když máte krásné nohy, tak vám může být, já nevím, 50 a můžete si vzít kratší sukni. Prostě není to o tom, že je vám padé, šede, když tak řeknu, 50. A musím si vzít prostě hábit a nesmím mít výstřih a tak dále. Je to všechno o té eleganci, což mimochodem teď vlastně podzim, zima, i to jaro, léto, potom 2023, je největší trend, jako ta, opravdu se být jako elegantní. Teď hodně ta elegance jde dopředu. Takže prostě říkám, mě na věku nezáleží. Já se dívám opticky na tu ženu a prostě snažím se, aby když odejde v mém modelu, tak aby opravdu se cítila prostě úžasně. A několikrát se mi stalo, že někdo ode mě odcházel a řekl mi, paní Vlzn, já jsem tady přišla takhle a teď od vás odcházím a jsem jako metr nad zemí. Mm. A to je prostě úžasné, to mě třeba strašně jako těší. No. To je moc hezký. Takže vzkaz pro všechny ženy, nebojte se toho a elegance, tak ta bude vládnout příštímu jaru. Nejenom pro všechny ženy, i pro všechny. Přesně tak, samozřejmě. Noste sami sebe, to se mi strašně líbí. My hrozně moc děkujeme za tuhle důležitou informaci po ránu. A návštěvu, to byla módní návrhářka Alena Vilzen. Děkujeme. Děkuji moc.